Ja, jetzt sind meine Mama und Mama. Und dann ist das Jedinčkem děláš bažinu, tak to není problém. Já nejdřív udělám pešera, jakoby nechám, aby tady budeš dělat sté. Já myslím, že když si tam vlezla, že je vyhráno. Že to Péťovi ukáže. Ne, já si vzpomínám, že jsem viděl, když to bylo tak, že tam ještě tekla voda. A po nějaké době je jeden zik rozhodná. To nevadí, vej. A ty někde to nějaký škyně, že bych... Tak jsem měl vyklárku. Já tam jdu místo moje sestry, ona nechtěla. Pejnbalový kuličky jsou v kapce nebo mimo? Lucie. Já jsem říkala, že nesvrká. Já se potom člupkám tam. Samozřejmě na tom modrém, abych si nekl tu nový kamer. Ale ne, já jenom normálně... Tady se vůbec nikdo ještě.
Zastav, jo? Zůstaň dole, klidu, nepraští. A pojď. Tak, zastav, já se tě otočím. Dobrý, zůstaň tam. OK, teď klidu, jo? Já myslím, že další cianotická. Tak další na řadě, kde? Co tak? Je dobrý vzduch tady? Dobře. Je tady dobrý vzduch? Jsi si nemusel přijít. Jo? Jo? Vzpomínám, že já to mám tak zavez. A se to tím to vydýchat pořádně. Tak pojď, chlape, mě už mít ty ruce.